Byli jsme požádáni zoologickou zahradou již před časem, zda bychom mohli poskytnout kapacitu našich letadel na převoz těchto ušlechtilých koníků. My jsme se k tomu postavili čelem. Kdybych si myslel, že to kasa nezvládne, tak by tam ty konici naloženi nebyly. My poletíme 6,5 hodiny teďka do Kazaně. Z Kazaně potom poletí druhá osádka 8 hodin do Novosibirsku a další 2 hodiny potom ještě vlastně do cílové destinace do Mongolska.